Je to tady. Náš první turnaj se blíží a bude se konat 3.9. v Příbrami. Lístky na tenhle event můžete koupit na ticketportal.cz. Ale teď to hlavní. Pojďme se podívat na pár našich zápasníků. Jak jsem říkal, chceme dávat prostor mladým zápasníkům pod záštitou organizace GCF, která má už dlouholetou historii, ale cítí, že je potřeba ukázat, na co se může těšit budoucnost českého MMA a že toho není málo. Začneme hned z ostra. Marcel Máša je označován za jedno z největších talentů českého MMA, ale jeho největší vítězství je to, že vyhrál nad nepřízní osudu. Zdravím, moje jméno je Marcel Máša, je mi 19 let, MMA se věnu asi 3-4 roky. Už od mala jsem byl takový hodně akční kluk a na YouTube jsem si našel videa, že jo, Mike Tyson, klasika box, že jo, pak nějaký VVčka, wrestling, až po úplně první UFCčko. A hrozně dlouho jsem to chtěl dělat, akorát bohužel k tomu nebyly podmínky, protože já jsem vlastně vyrůstal v dětských domovech, v pěstounských péčích, kde to jako nebylo úplně dokonalý. To tam přišlo prostě, že jako jsou agresivní a že jsou pohnutý v hlavě a tak nějak to prostě brali. A právě teta ne, právě teta mě brala jako úplně normálního kluka, který ho baví tenhle prostě styl stínovačky na pokoji, že jo, prostě to. A tak nějak pak začala ta myšlenka toho, že by si mě vzala do pěstounské péče na základě toho, že mi chce pomoct v tom mým snu posunout se v MMA nebo začít. Psali o mě různý posudky, jak říkám, že jsem agresivní, že jsem nebezpečí svýmu okolí a tak. Ale nakonec to všechno dobře dopadlo a teď to táhnu, říkám, 3-4 roky, fakt jako držím se toho, je to něco, co miluju a bez čeho nemůžu každý den být. On prostě ví, co dělá, ví, proč to dělá a má prostě ve své hlavě sen, za kterým si jde a jde si za ním už prostě mnoho let a je 100% uhodlaný ho jako dosáhnout. A i když se mu prostě něco nedaří, i v zápasech třeba, tak prostě ví, že to prostě v sobě zlomí a že si za tím půjde. A tréninkově prostě je schopný makat úplně na doraz a věřím tomu, že prostě má budoucnost před sebou a budu rád, když teďka třeba na tomhle turnaji GCF Kovin to odstartuje. Já neměl jsem nic v životě, teď díky tomu mám prostě všechno. Nečeká ho vůbec lehký úkol. Jeho protivník je totiž Vojta Kol z hradeckého Good Luck Gymu. 23 let, 3x Mr. ČR, jeho nejsilnější stránka je hlava. Má skvělej wrestling a zem. Je to komplexní zápasník, takže se můžeme těšit na zápas dvou wrestlerů, kteří ale umí rozdat i tvrdé rány. Takže jmenuji se Vojtěch Kol, je mi 23 let, trénuji tady v Good Luck Gymu v Hradci Králové. Mám skvělý zázemí, skvělý tým lidí kolem sebe a prostě jsme se to tam vybojovali. Je to takový tank, no, mi se pere, takový i trošku styl Vémola. Jo, prostě tam jde a jde toho dotyčního, jde ho prostě sešrotovat. To je Vojta. Já si myslím, že moje nejsilnější stránka v tom bude hlava. Že jdu fakt prostě, že tam jdu vyhrát, že tam jdu dát, nechat všechno. A určitě si myslím, že mám skvělý wrestling, skvělou zem. A v kombinaci s tím stand-upem už si myslím, že se tvořím hodně komplexního zápasníka a to mě na tom i baví. Vždycky jsem byl takový, že jsem nevěděl, co chci, až to MMA mě prostě dalo, ukázalo tu cestu, ten směr a našel jsem se v tom. A já ještě, co jsem teď přicházel 2,5 roku zpátky do té 70, tak já jsem ještě neprohrál jako v téhle váze v Čechách. Já se na ten zápas hrozně těším, já si to jdu prostě užít, budu tam dát všechno a nad tím soupeřem nějak nepřemýšlím. Říkám, jak jsem prostě zvyklý, že ve čtvrtek mám plás, ve čtvrtek ráno mám váhu na tom šampionátu a pak se dozvím soupeře, s kým jdu a vyhraju, postoupím a zase mám někoho podle pavouka, tak prostě nějak ten soupeř pro mě jako nehraje roli. No. Bude to show, bude to vítězství a co soupeře jsem koukal, tak myslím si, že bude nějaký zkušený a předvedeme prostě zápas, za který se nikdy nebudeme muset stydět a těším se na to, těším se prostě na tu atmosféru a celkově na tenhle večer. Pepa Gorilla Král a jeho stejnojmenný Jim nám dodal zatím největší zastoupení mladých talentů. Král je jedna z legend českého MMA s historií i v GCF a proto skvělý trenér. Se svými fighters má skvělý vztah. Kdyby si se svěřenci nerozuměl, nebude je trénovat. A přesně tak to má s naším dalším zápasníkem. Můj oblíbenec, Matyáš Pasálek. Hračička, dlouhán, chodí se do klece bavit. Nechce, aby fight a trénink tolik bolel. V kleci ale přepne a často to hodně bolí soupeře. Klec je proto ideální místo. Miluje stand-up, dlouhé ruce, nohy, miluje box. V MMA pohybu mu hrozně pomohl tanec, který dělal jako dítě.
Tak jmenuji se Matyáš Pasálek, je mi 20 let a trénuji pod Pepou Godou Králem v Gorilla Gymu. Moje největší úspěchy jsou asi, že v roce 2021 v prosinci a tenhle rok v červnu jsem vyhrál mistrovství České republiky v mužích. Rok jsem hrál basketbal a předtím jsem 5 let tancoval hip-hop a breakdance. Footwork, jak umím používat nohy v kombinaci s rukama, si myslím, že je moje největší síla. Největší zbraň je určitě ta dílka a to, jak si s tím právě chce hrát, jako jak vymýšlí ty věci, prostě různý kopy, nesmyslný, otočky. Prostě on je takový ten typ, který to používá všechno, je sama ruka, sama noha, takže hodně tohleto a chce vymýšlet. Ty zápasy jsou fakt hezký, nejsou kolikrát dlouhý, ale jsou prostě z jeho strany jako super. Takže teď se těším vlastně na jeho další jakoby zápasy, jak na té Evropě nebo na tom GCFku, protože ty lidi to baví jako strašně, jo. Takže tohle to je jakoby jeho taková výhoda, on se tam jde fakt bavit. On prostě nemá problém úplně s tou hlavou, bych řekl. S tou mám mnohem větší problém třeba na tréninku, právě jak říkám, že nechce, aby to bolelo a chtěl by to nějak jako tu lehčí cestu, ale pak do toho fightu už se jdem jako bavit a chce ukázat těm lidem, co všechno jako umí a pobavit, jo. Gladiátorství, já to miluji. Mě prostě baví bavit lidi. Já mám radost, když lidi prostě mají radost z toho, jak prostě zápasím v podstatě. Je mi jedno kde, je mi jedno kdy, já tam prostě jdu před výstřel, nejlepší výkon a tak do toho jdu prostě. Můžu se těšit na pořádný bomby a nemilosrdný zápas, rychlej, nejlíp, protože není čas ztrácet čas, jak se říká. Proti němu nastoupí chomutovský Oliver Urbánek. Po sociálních sítích si už posílají vyhrocené vzkazy. Pravděpodobně už jste viděli bukování letenek, tak jsem zvědavý, jak tento let 3.9. dopadne. Jmenuji se Oliver Urbánek, je mi 22 let, zápasím za gym MMA Chomutov. Já jsem vlastně od malička hrál hokej dlouho. Já už jsem ho delší dobu vlastně nechtěl dělat a já jsem se i vlastně na hokej jsem se furt pral. Já jsem prostě každou chvilku, já jsem byl furt na lavice, jakože na trestný, protože jsem se furt s někým rval, jsem byl vždycky nervák prostě a to. A hnedka jsem jako viděl, že chci právě dělat nějaký bojový sport. Je to kluk, který chce na tréninku každýho zmlátit, chce prostě se co nejvíc předvíst, jo. A je to taková neřízená střela, kterou si myslím občas se mi daří řídit, jo. Takže asi tak. Největší jeho zbraň, taková ta zdravá zápasová agresivita a je obrovsky silný, ale obrovsky silný. Fakt já jsem si ten sport zamiloval a chtěl bych udělat všechno pro to, aby jsem to někam dotáhl, abych o sobě dal prostě znát, abych o sobě dal vědět. Příbram je už, že se můžu těšit na skvělý zápas. Vlastně můj soupeř je postojář, já jsem wrestler a já se mu budu snažit vnutit ten svůj styl, uvidíme, jak mu sedne. Hlavně já jsem strašně rád, že jdu s tím Pasálkem, protože vlastně na republice jsem s ním strašně chtěl jít. Chtěl jsem s ním mít to finále, ale bohužel jsem v semifinále jsem prohrál s tím Tagírem, taky s Tigorovi jsem prohrál vlastně na body. Jo, a právě tam jsem strašně chtěl jít to finále s tím Pasálkem a chtěl jsem tam mít s ním prostě o to první místo, takže já to beru jako takovej místo té republiky, že mám prostě šanci ho, mám šanci si prostě dokázat to a vzít si de facto to první místo prostě, porazit teďka tu jedničku v té 8-4. Těš se na mě, uvidíme, jak ti sedne ten můj styl silovej. Sice seš dlouhý, ale já se tě nebojím. Další zápas podle profesionálních pravidel MMA je David Tieb. Jeho srbským soupeřem je Marko Gucu. David Tieb, 26 let, 27 amatérských zápasů. 3. září na GCF 65 ho čeká profesionální premiéra. Kaiksuan Tieb neboli David Tieb. Tak reprezentace České republiky a výhra MČR. No. Řekněme, že chci zanechat nějaký odkaz, až tu nebudu něco dělat se svým životem. No. Když jsem odjel poprvé do Prahy, tak jsem jenom trénoval, pracoval, zápasil, vlastně žádný sociální život a v nějakém momentě se to prostě nějak zlomilo, že už jsem si řekl, že nechci vést tenhle život. A nakonec jsem dostal telefonát od mého trenéra, řekli jsme si co a jak a vrátil jsem se. Nemám takovej vzorec klasického bojovníka, že mi občas přeskočí a vlastně to moje chování v té kleci.
Ale no, asi to, že je to hodně tvrdý, hodně vydrží a je tvrdý, takže až teďko bude moct používat ty lokty a už to bude úplně bez těch chráničů, tak věřím, že jakoby, až se s tím jakoby zžije, s tím stylem, že už teda je to, že je to profi, že tam už je to trošičku tvrdší ještě, tak že to bude jako dobrý, že mu to bude sedět. No. Snažím se chodit každý den, nezmeškat žádný trénink, když třeba končím pozdě v práci a vidím na budíku, že třeba zbývá 4 hodiny spánku, tak i tak půjdu na ten trénink, jakož věřím, že vše, co teď dělám, se mi jednou vrátí. No, můžu očekávat netradičního bojovníka, Vietnamce, žluťáka v kleci. Václav Žemla, další svěřenec Pepy Krále. Na kontě má 1500 zápasů v judu a dalších 12 amatérských zápasů v boxu. Judo už ho tolik nebavilo, ale budoucnost vidí v MMA. Jeho soupeřem je německý běc Andreas Dick. I přes svou minulost v judu by tenhle zápas rád urval v postoji. Ahoj, já jsem Vašek, je mi 24 let, jsem z Gorilla MMA. No, od malička už jsem byl jako hodně soutěživý, takže jsme objížděli každý závody. Táta se mnou jezdil všude po Evropě a víceméně jsem trávil čas jenom v autě, na tréninkách a na závodech. MMA mi dalo jako disciplínu, dalo mi to vůli a cítím, že jako musím furt na něčem pracovat, že se nemůžu zastavit. Musím se jako furt rozvíjet, ať už na fyzický nebo i psychický stránce. Využívá to svoje judo úplně na 100%, protože jakoby to není jenom judo, ale už je prostě jakoby komplexní zápasník a už ví, že prostě když to hodí, takže musí zase ještě pokračovat a nalíst si do té dominantní pozice a tak dál. No, takže. Myslím si, že jako nikdo neví, co ode mě má čekat. Já se víceméně peru po každý jinak. Ani já sám pořádně jako většinou nevím, co čekat. Ale asi to, že mám silný úder, vím. A i na zemi si neumím špatně prát. Určitě dlouhý ruce a dobrý box, jakoby to je prostě, má super vzdálenost, dokáže si povolovat, dělá prostě na těch věcech tak, aby to bylo dokonalý, a takže pohyb, dlouhý ruce a určitě jako ty takedowny, to judo v podstatě. No. Určitě bych je pozval na to, že tenhle zápas ukončím před limitem a že se s tím tam nebudu srát. Pro soupeře asi to, že až ucítí první úder, tak zjistí, jakoby, kde je. Dagestánský zápasník Tagir Makhmudov je další svěřenec Gorilla Gymu. Je mu 18 let, studuje obchodní akademii a jeho skóre je 8-2. Je mistrem České republiky v K1. Dagestánská krev se v něm rozhodně nezapře. Jmenuji se Tagir, je mi 18 let, pocházím z Dagestánu, jsem student obchodky a mám skóre 8-2. Trénuji u Pepy Krále v Gorilla MMA. On vlastně přišel, taky dělal kdysi judo, přišel k nám jako takový obtlouslý klučík, jako byl docela veliký na svůj věk, ale byl takový puclík, pak ještě když mi ukazoval fotky jako z mládí úplně, tak to je sranda jako docela, a kdyby člověk neřekl, že bude sportovat, a on je vlastně původem Dagestánec, takže všichni prostě, kdo dělají MMA nebo se okolo toho točí, tak vidí, že ten Dagestán jakoby, tak jako jsou na tom super, je to prostě, dělá to tam strašně moc lidí a je to jejich národní sport v podstatě. A on tohleto si přivez jakoby sem do Čech a takhle k tomu teďko jako přistupuje. Já prostě jsem úplně nadšený z toho, jak to s ním jde, jak maká, jak přistupuje k tréninku, ke škole, protože prostě nemá jako problémy žádný tím, že tráví hodně času na tom tréninku, tak všechno funguje v té škole, takže to je takové, jako tam fakt čekám, že to bude něco velkého. Jako poprvé, když jsem si dal jako do huby, to bylo ve fightingu, jako máš kimono a budeš se do huby. No a tam mě diskvalifikovali. Tam totiž máš takový divný pravidla, že nesmíš moc dát jako do huby, jako moc sílou. A já jsem tomu týpkovi fakt napálil, on spadl. Tak mě jako napomenuli, stal po druhý, já jsem ho napálil ještě větší a diskvalifikovali mě. Táta to podporuje na 100%, ale máma jako furt nechápe ten smysl, že chodíme s kamarádama do gymu si dát přes držku a pak jsme stejně kamarádi, takže jako. No a jako celkově jako furt říkají, že bych na to neměl moc spolíhat, když tam přijde nějaký větší úraz a jako musí mít nějakou rezervu prostě. On prostě je jako chytrej a prostě miluje ten sport. A navíc je to jeho, prostě jak říkám, národní sport, že? Takže on prostě je v tom jak doma, on by tam žil v té tělocvičně. Takže. Hele, já si představím to, co mě je, a těšit se moje asi na všechny kluky, co tam budou. Myslím si, že to bude kvalitní karta, kvalitní turnaj. 3.9. se blíží, můj první turnaj v roli promotéra.
doufám, že u toho budete se mnou. Buď u televizních obrazovek na Nova Sport 2, anebo přímo v Příbrami. Lístky můžete koupit na ticketportal.cz. Budu se na vás těšit.